Zdravím vás všechny, já vás vítám u tohohle videa. Dneska to bude let's play ze hry Clash of Clans. Nevím, některý možná tuhle hru znáte, některý možná ne. Prostě uvidíme, podíváme se na tu hru. Pokud se hra bude líbit, tak určitě dejte like a budeme v té hře pokračovat. Musíme vůbec to nějak zdržovat, jdeme se vrhnout rovnou na video. Tak, jak vidíte, jsem Town Hall 7, jsem teda docela rašnutý, to jako musíme trošku opomenout. Koukám, že tady ještě zbyly trošku od věček, tak si vybereme elíky a storage a podíváme se na replay. Teď mě nějaký týpek tady asi na mě útočil, nějaký Číňan, tak se na to určitě mrknem. Tak, defense log, vidím, že použil 9 Valkyrií, 5 minionů, Kinga na 7 a 3 heal spely na 4, což já jsem neměl šanci. Vidíte, že já nejsem úplně žádný boháček, vidíte těch 44 000, jako, no, teď mám dost velkou finanční krizi, takže asi tak, no. Tak. Valkyrie, ježíš, to je chyba, já teď jsem tohleto úplně, já jsem idiot, já jsem teď tohle úplně poprvé, co tohleto zkouším a on naspawnoval Valkyrie sem, já jsem idiot, já jsem zapomněl, že tam se to může taky respawnout, no, tam se koukat dál, naštěstí. Tak, Valkyrie jdou po Town Hall rovnou, oni tam pustili tam heal spell a, no to, jsem idiot, no. Pak jsem idiot. No, na to se radši ani nebudu dívat a rovnou asi opravím tu díru v té zdi, kterou jsem tam, no jo, no, ona ji naspawnovala sem, tak co bych tam dal, můžu tam dát kanon, vyjde se mi tam kanon. Vyjde se mi tam nebo ne? Ne. Tak jaká jednotka bys tam mohla vejít? Aby to zabíralo místo, že jo, protože taky ne. Archer Tower. Tam vejde nebo ne? Ne, nevejde, no. Tak jak už to udělal. Kdybych to možná zaplnil takhle, tak by se tam neměli kde naspawnovat. Jo. Takhle to uděláme. Děláme si, co máme. Tak, uděláme si 2 heal spely. Útočím s balónama. Útočím většinou s ničím giantama a s ničím giantama air defense a potom to dobiju balonama a většinou nějaký wizardy tam potom taky došvihnu. Nějaký miniony si nastavíme a vidíte, Supercell chce zase z lidí dostat prachy, no, klasický Supercell. Je to prostě Supercell. Dá se nic dělat. Jako posunu takhle. Tak, vidíte teda tady mojí base, jsem v klanu Zemepaní, což si myslím, že je výborný klan. A dávají tam celkem dobrý donaty, dávají minery, všechno prostě. Podíváme se na Clan War. Vidíte, že teď to není moc, ale já jsem se tyhle Clan War nezúčastnil, ale to je teď jedno. Tak, porazíme tady nějaký strom. Jak vidíte, já teď upgradeuju laborku na level 5, na 5kový level, jelikož už potřebuju fakt něco, potřebuju už si zlepšovat ty jednotky, jako když vidíte ten můj profil, jo. Když potom se podíváte na ten můj profil, tak ten neštěstí se na to celkem koukat. Když se podíváte na profil, počkat, teď jsem profil, jo, podívejte, všechno na 3, což bylo pro tu laborku 4 úplně nejvíc maximum a potom ta healerka a ty spely a ty miniony, ty už nešly potom víc, takže jsem prostě potřeboval dostat co nejvíš. Tak, co armáda, army campy. Potom půjdu, teďkon můj plán na vesmír je tady tu celou řadu vyupgradeovat aspoň na level 6 a
potom budu chtít kempy, budu chtít trošku vyupgradeovat a potom tady ty mortary, kanony, tady tu Archer Tower, Air Defensky a potom půjdu tak jako postupně. Šetřím si teď v Dark Eliku na Barbarian Kinga, ale ještě na něj. Tady zase nějaký od Supercellu, nějaký bonusy, nevím to, co je teda. Ne, tady. Ne, tak kde je? Tady Barbarian King za 10 000, ale sice na něj nemám, ale už by to bylo, se fakt hodilo, abych ho sem takhle dal. Ale nemám na něj prachy. Teda, přesně řečeno, nemám na něj Dark Elixir. No a my myslím si, že můžeme jít rovnou na nějaký ten útok. Vyhledáváme si někoho, chci najít někoho, kdo by měl aspoň tak 100 000, ale jako vidím tady ten, že je dobrý, ale ten má ty Air Defensky. Vidím tamhle jednu, druhou. Já to risknu, já na ní zkusím zaútočit. To určitě nedám. Tady ten útok určitě failnu, ale co se dá dělat? Měl jsem tam dát ještě na ty Air Defensky. Ježišmarja, tam je ještě druhá. No, tak takhle zaútočíme, máme jednoho miniona, tak ho dáme na ten Dark Elik. Ať aspoň čerpá odsaď. Nedosáhneš tam, že ne? Nedosáhneš tam, že ne? Ježišimaria, já jsem takovej lempl. A tady je ještě navíc třetí, který jsem si vůbec nevšiml. Já jsem trouba, fakt. No. To nebude ani těch 50%. Znič to aspoň tu Air Defense. Dobře, ne, tak ne. Beru zpět. Ten si tu ještě v klidu. Ještě v klidu si tu těží elixír, jako kdyby se nechumelilo. Kde je Dark? Ten nedá, no ten nedosáhne. No nic, tak ho asi necháme dobrat ten loot. Necháme aspoň dobrat tady ty storage, ať veme to, co se dá, protože podívejte, kolik jsme tam toho nechali. Nechali jsme tam 160 000 a 190 000 goldu, jako, takže to je jako dost smutný. No. A škoda mluvit tohohle eteku. Ježišimaria. Jinak, jak vidíte, za mnou jsem si vzal tematický ručník Clash of Clans, on teda není vidět ještě spodek, tam jsou různé věci jako golem a tak, ještě je přivezený z Bulharska, možná už jste viděli vlog, nevím, asi ne, asi ho možná ani nevydám, ale prostě jsem si přivezl takhle tematicky, jsem si dal ručník a pak tamhle jsem si ještě vylepil z Clash of Clans, tam Wizarda, Dragona, Archerku a Barbariana. Tady náš minion statečný ještě tady těží, co se dá. A to mi neříkej, že tam ještě nedosáhne ten Wizard. Teď by bylo dobrý, kdyby ještě dal ten Elík, aniž by se ho ten Wizard ani jenom dotknul. To by bylo nejvíc. Jo, teď jsem. Jo, jinak. Kdo by chtěl se přidat do klanu, může. Prostě se ale zeptat lídra, no to už nedostačí. Tak jsme prohráli, no. 32 000, no nedá se nic dělat, jsem lemra, víme to všichni. Ještě navíc takhle rašnutou bejskou. Vezmeme víc těch golemů tentokrát a vezmeme míň těch balónů. No, nedá se nic dělat, prostě jsem lempl, no. Tak. Koukneme se na moje nějaký starší etikety, trošku zlepšíme náladu. I když dáme si třeba tady to. Vidíte, že jsem měl miniony, 14 obrů, 14 balónů, jednoho Wizarda a jeden ten Healspell. Nevím, co jsem měl v klanu. Víte, že jsem chtěl zničit tady tu Wizard Tower a tady tu Air Defensku, což jsem vysadil teda Wizardy, který jsem měl, dal jsem tam obry, vidím, že jsem měl v Clan Castle, jsem měl nějaký ty Wizardy lepší.
tady tež jsem teda zničil, což byl pro mě pokyn, že můžu vyslat balony, ty jsem teda vyslal. Wizardi tady šli zatím po Town Hall, což byla už potom jasná 1 hvězda. Hodil jsem jim tam 1 heal, tady vidíme, že oni jdou vlastně tady takhle odsuť a tady takhle odsuť. Tady ta Wizard Tarota už byla předemrtvá, jsem hodil spell jenom, aby doničili tu Air Defense, abych tam potom už mohl rovnou lupnout ty 3 miniony a zbyt těch balónů. Tak, tady vidíte, že tady jsem nechal ty balony, že už ty už byly skoro beznadějný. A tady jsem zničil Air Defense, což znamená, že jsem mohl vypustit i zbytek balónů a miniony. Ty jsem vypustil tady, aby to brali trošku, aby to měli trošku to, aby to bylo prostě rychlejší tenhle attack. No a teď už tam asi není vůbec co řešit. Teď už jsem to prostě v klidu dobil, tu bejsku. Určitě to bylo výhodný, nevím už ani jaký měl loot, ale to už je teď jedno. Vybereme si elixíry a doufám, že se vám teda tady ty let's play v podstatě z tady té hry líbí a pokud budou se vám líbit, tak prostě budeme pokračovat.